to neslyším tam, ty vole, musím to nastavit ještě, počkej ty. Počkej, když dám alt tab, točím. Bojde, zkus dát ve hry. Hele, prej to točím. Počkejte. Allahu Akbar! Ne. Come on. Mám to! Už ti to funguje. Co máš? Už mi to funguje, ale počkejte. Druhý varle. Poslouchejte. Ne. Teslim. Žena píča mě pořád pozvává, Bojdy, já Ještě jednou. Ale ty Počkej. vole. Tam Ale něco slyším. Bojde, Já bych rád, Počkej, ale... drž hubu. Počkej, mi si to... Kajo, doufám, že jsem vám tím slovníkem pomohl. Úplně. Proč? Budu mluvit více jako retard. Ty vole, já si to teďko nechci ani to si tady nevěděl. Tož teďka můžu mluvit tak, jak můžu. No ty mluvíš furt jak můžeš, ty vole. Tož to jo, ale... Tož kurva, ne? To... Kámo, Ale tož To je nedělej si to, Ostrava. Kajo. retardovaný Moravák, Tož. debilní slaňák. Poslouchej, Bojda, počkej. Pražák. Co drž hubu, držte hubu. Co to je? Teslim. Ty vole, to je jako To je kdybych tam... blowjob, ne? Počkejte, já teďka pošlu Algi, To je jako kdybych tam někoho Počkej, lízal. Počkejte, až to najdu. Jo, buď tohle. Já tam slyším sám sebe, to je kus vole. To je kus vole. Počkejte, ještě vám něco pošlu. To je kus vole. Kamo. To byl Kaja, ne? To je Hej, kus kuci, vole. To byl Slim. kuci, ale víte co? Poslouchejte, Algi, jo, jak kašle. Co to je? To je kulovek. To je Algi, bohužel. Teď by si rád CSka, teďka by se ti jako by tak zasekl jako... Hej kluci, víte co je zábava, já to celou dobu točím. Když do píči. Kámo, já musím natočit ještě ten slovník a dám to do sponzoru, víš co? A Bojt je černý, Bojt je černý, teď kdo to natáčí je Bojt a on je černý. No Ty v armě jo. Ale on je pořád černý. Ne, nejsem. Ty, Hele, já Ty tady mám černý. kameru, takže já budu natáčet s kamerou, jo, takže budu mít facecam, takže uvidíte, Ty že jsem taky? bílej. děláš si prdel. Ne. Ale tím to všechno zkazí. Lidi si, ale Tak já si lidi tam budou dám- vědět, že nejsi černý. Ale Tak já oni si tam v myslí, že- malování dám, že, tak já si tam v malování dám, že budu černej.